Vidíte u dalšího videa. Dnes si spolu otevřeme další hobbybox fotbalů a to sérii Mozaik, neboli Mouzy, jak říkáme řekáme 2021 2022 fotbal, nebo Sokr. Takže máme tady další fotbal, tentokrát hobíčko, by to opravdu našla paní box, bude nás čekat tady 10 balíčků po 15 kartách, takže 150 karet. Takže já to nebudu moc to nějak extrémně dlouho představovat, protože bude nás čekat opravdu hromada kartiček. A bude tady teda jedna podpisovka, nejspíš samolepka, protože paní prostě těch trošku levnějších produktů mají. Můžou tady být zajímavý teda kartičky, budeme mít 5x silver paralelku a 15 dalších mouzek paralelek, můžou být i nějaký limitovaný, viděl jsem tam nějaký blue, purple, pink, black nebo golden, může být i one of one a mnoho dalších. Pak tady máme nějaký super zácný inserty, což jsou Stained Glass, který vypadají strašně dobře, neviděl jsem ji teda nikdy naživolo, na fotkách vypadají fakt dobře, to bych chtěl vytáhnout jednou. A nebo Overdrive Inserts, takže ještě nějaký Overdrive inserty. Jinak samozřejmě je hromada nějakých dalších insertů, jestli tady něco najdu. Třeba Premier League pitch masters, takže nějací mistři hřišť, nebo jak to přeložit, a mnoho dalších nějakých insertů. Takže to je jenom tak jako ve zkratce rychle, protože bude opravdu, říkám, hromada kartiček. Osobně jsem začal trošku víc sbírat, nebo jako kdyby rozjel jsem sbírky Trenta Alexandra Arnolda z Liverpoolu a Hugh Minsona, nebo Sonyho z Tottenhamu, takže ty pokud bychom vytáhli, tak by to bylo super. Tak pojďme na to. Tak, tady máme naše balíčky, já si vytáhnu všechny. To je opravdu hromada balíčků. Tak, boxík. Tady máme balíčky, jsou teda pěkně tlustý, jak říkám, 15 kartiček. 15 cars inside, logo Premier League, tak pojďme na to. Tak, první balíček. A máme tady Jordan Ayu. Daniel James, Paul Pogba, Joe Rondon, a to je nováčkovská kartička, takže to z Tottenhamu, nováčkovská kartička opět, z Nováčkovský si budu dělat asi taky bokem, Vladimír Coufal, takže pěkná karta, český hráč ve Ken Sema, nebo Sima, nováčkovská karta, Kante z Chelsea, a Lacazette z Arsenálu, útočník Barnes. Máme Lester. A Vitali Janelt, nebo Janelt, nováčkovská karta. A začínáme paralelkama, to je na Silver. A to je Jordan Ayu. Takže první Silver. Nevím, jestli to bude vidět ze zaru. To je prostě napsaný Prism, takže měla by měla být Silver Prism. A za ní máme první Mouzek, to je na Purple, nebo Pink, uvidíme. Wilfred Dindy, to by měla být nejspíš limitovaná, když se nepletu. A ono to šlo trošku hůř vidět a je to 15 ze 49, takže to by měla být podle mě Purple. Tak a já jsem si v rychlosti jenom podíval, že by to měla být teda Purple, Purple je ze 49, takže máme tady na Dindyho naš, ze 49 na Purple. Tak hodíme do slivy, první nízká paralelka, super. Tak proč je dál, máme tady insert a to je ten Pitchmasters a je to Romelu Lukaku z Chelsea. A za ním máme ještě další paralelku a je to teda insert v paralelní verzi, to bude nejspíš nějaká muziek a je to Man of Mastery a je to Ozan Kabak z Norwich City. A jak se dívám, tak nevidím žádný limit, takže to nejspíš bude fakt nějaká jenom verze muziek, vidím, případně vám to dolů napíšu, takže to je Ozan Kabak. Tak, pokračujeme naším balíčkem. tak, opravdu hromada kartiček. Danny Inks. Ten Alexander Arnold, super, takže první kartička rozbírky. To se hodím někde bokem, musím trošku přeskládat. Takže první karta rozbírky. Michal Olis ruky. Jack Harrison. Robert Sanchez. Kostas Cimikas. Nováčkovská karta Liverpool. Tarkovský. Trinkao. Phil Ivan Tony, nováčkovská karta a další, vypadá to na insertní kartičku a to vypadá, taky purple a je to Overdrive a nováčkovská od Sony Eduard, jestli to vidím správně, trošku už to jde přečíst, vidím, jestli bude je limitovaná. Limit teda nikde nevidím, takže to vypadá, to bude nějaká ta paralelní verze zase muzik. Takže tady ho máme Eduard, pak tady máme ještě další nováčkovskou kartu. Opět, to vypadá, že to bude nějaká ta retka, William Trost E. Kong. A to je Watford, máme opět nelimitovanou. Takže další paralelka nováčkovská. A za ním se nám schovává ještě Mousa Dienpo. Tady ho máme. Další paralka. a s ní máme Pitchmasters, to jsem si zrovna říkal, že bych se chtěl vytáhnout, Humanson, takže super insertní kartičku rozbírky Sonyho, takže Sony na Pitchmasters. A finální kartičku, kterou máme další, nějakou paralku. a je to Man of Mastery a je to Diego Jota, Tak máme opět tady té Prism, Music Prism prostě verzi, takže Man of Mastery. Tak, pokračujeme dál. Tady je Douglas Lewis, Virgil van Dyke, Odsony Edward, to už jsme měli na té paralelce, nováčkovská karta, Joe Gelhardt, Broja, Brocha, nováčkovská karta, Salah na klasice, Godmonson, Williams, Sterling, a Norgard, nováčkovská kartička, Tady máme Ashley Westwood. A Robert Sanchez na trté té pitprá červená paralelní verze. Ty nejsou, myslím, limitovaný, ty by tam měl být víc. Takže Robert Sanchez, měl být Redka. A za ním máme Ralfíňa. Takže Ralfíňo. A to vypadá, že bude silver. Takže Ralfíňa, máme na tady ten opět. A Man of Master je Cristiano Ronaldo, který nedávno přistoupil, už není v Manchesteru. Takže Cristiano Ronaldo, ten pokaždé, že vytáhnu, mám radost, skvělý hráč. Takže Cristiano Ronaldo a v finální kartičku máme opět insertku. A je to montáž. A je to Dominic Calvert Lewin. A je to v tady té verzi. Opět nevidím, to proč to bude zase nějaká jenom ta Silver, nebo prostě klasická jako Mouzek. Limit nevidím, takže montáž. tady máme Izzy, Almiron, Rashford, Loris, Gray, Barnes, Benhrama, Pedro, nováčkovská kartička, Havertz, Bukayo Saka, Ruben Diaz, a Daniel James na Silver. Tak to by měla být klasická Silver. Takže Daniel James. A pak máme tady na Mozek klasické Joshua Knight. To by neměla být limitovaná nic, to by měla být prostě klasická verze Mozek. Za ním se nám skrývá další insert, International Man of Mastery, a je to Josh Sargent. Američan. Podíváme ještě Virgila van na trté montéž, takže Virgil van Dijk, to se taky nebude limitovaná, nevidím limit, takže super, obránce Liverpool, Virgil. Tak, jdeme další balíček, fakt jako strašně překvapuje, jak jsou prostě tlustý ty balíčky. Tak, tady je Chukwu Emeka, nováčkovská karta. Sadio Mane, ten už teďka taky v Bayernu. Guéhi, nováčkovská karta, Perault, nováčkovská karta. Mupai. Konate, nováčkovská karta, Liverpool. Henry, nováčkovská karta. Hromada, nováčkovský karet. A tady máme Lee Melou, nováčkovská karta. Ruben Nevěš. Ten se mi líbí, jak hraje, taky skvělý hráč. Kevin De Bruyne, o, když mluvím o skvělých hráčích, tak tady máme dalšího. A to vypadá, že je naše podpisovka. Tak já to asi otočím rovnou, ať vidíme, kdo to je. Tak pojďme na to. Podpisovkou je a Redemption. Tak pojďme na to, kdo tady máme Redemption? Ne, už jste to uviděli. Autograf muzeek 32. Jan Bednárek, takže podepsaná kartička Jana Bednárka. Samozřejmě kartičku musím seškravat, nebo tady tenhle ten kódík a zasad ho do paníny. Ještě tady vidíme ještě 24 palcová, ještě taková ta tenká kartička. Takže Jan Bednárek bude naše podpisovka. Škoda, že to je teda... Uh, Redemption, že přímo kartičku neuvidíme, ale pak vám ji určitě v nějakým poštovním videu ukážu. A pokročujeme dál. A tady máme Cmikas, nováčkovská karta Redka. Takže červená, to by neměla být limitovaná. Těch by mělo být víc. Cmikas za Liverpool. Pak tady máme ještě Trossard. To mě myslím, že je klasická. je jste Blue. Trošku hůře to poznat. Není limitovaná, podle mě to je klasická, prostě jenom jakože mozek, prism. A pak tady máme ještě montéž, je to, to je takrát už klasika a je to Erzi Konsa. A ještě máme jednu kartičku a to je Pitchmasters a je to na té paralelní verzi a je to Meslier z Leeds. Moc pěkná karta. Opět limit nevidím, takže to bude vlastně nějaká zase klasická mouzek. A moc pěkná karta. Tak, zbělám pět balíčků, jsme přesně v polovině. Tak, a tady je Anderson, nováčkovská kartička, Longstaff, Harry Maguire, <laughs> Jste teďka nejvíc memečkovaný asi fotbalista na Instagramu, takže Harry Maguire, uh, Royal, Calvert Lewin, Tomáš Souček, super další český hráč, že jich tam moc ani není, takže už jsme dneska soufala i Součka, super, Joshua King, Mason Mount, Smith Rove a Soumary, nejspíš se čte Soumary bych řekl, nováčkovská karta, Kanos. nováčkovská karta, However, na nováčkovské kartě, silver, takže silver verze. However, z Nizozemska, zajímavý jméno. Takže tady ho máme na silver a pod ním Tomáš Součka, tak to je super. Tomáš Souček, to bude opět nějaká tam muzik verze, takže paráda. Spodle je český hráč na nějaký paralelce nebo insertu. Za máme pak ještě na Montage James Madison. A finální kartičku máme Pitchmasters a tu je Vincent Guaita z Kristopelis. Brankář. Gallagher, Shelby, Sancho, Human na řadovce, super, na karta do sbírky, Alex Ivoby, Onika, nováčkovská karta, Tillemans, Fornals, Nagakia, nováčkovská karta, Eduard Mendy, brankář Chelsea, Sambi Lokonga, nováčkovská karta a Cole Palmer, na to máme docela štěstí, takže Cole Palmer na Silver, nováčkovská kartička, to je určitě nevadí, že je jako nováček, že Silver, Cole Palmer, za ním Mason Mount, na tady té Klasické mouzek, takže Mason Mount. Pak Pitchmasters, další brankář, a je to Jose S.A. z Wolhamptonu. A Jakub Moder na nováčkovské kartičce, hráč z Polska, Men of Mastery. Piter, to je paralelní verzi. Takže Jakub Moder, moc pěkná karta. Tak, poslední tři balíčky. Minx, Jolinton, Elenga, ruky, Harry Kane z Tottenhamu, Dokoury z Evertonu, Raja, nováčkovská karta, Ndindy, Nikola Vlašič, Sar, Christian Pulisic, americký hráč, a Wang, ještě tady máme, taky korejský hráč z Wolhamtonu. A Paul Pogba, ten už v Manchesteru musím taky skončil, takže Silver, Paul Pogba. Pak tady máme uh, Rove z Arsenalu na klasice, Mouzek, paralelní verzi. A meno Mastery, další Čech, Alex Král, tak to je super. Další insert s českým hráčem, Tu určitě si nestěžuju, krásná karta. Takže Alex Král, tu už se myslím vrátil z Karpatu, myslím, že zraněný a už hraje někde jinde. Myslím, že furt v Evropě, ale v Anglii už ne, takže Alex Král, to ještě za teda. A pak tady máme ještě Montéž a tu máme Gabriela, takže Gabriel, pět nelimitovaná, takže Montéž. Tak, poslední balíčky. Tak uvidíme, si se nějaký pěkný limit. Lampty, Cristiano Ronaldo, Rafinha, Jempo, Trossard, Robertson, Fabiansky. A zase ještě jedno hráče. A to je Bachman, nebo Bachman, ruký kartička. Pak další ruký kartička, to je Arašíka, nebo Rašíca, asi Rašíka. Pak máme Dendukr, Jesus. A na červené máme Eberčí Ezi, tu máme červenou pralku. Pak tady máme ještě Uli Watkins, na klasice, klasická mozaik. A další montáž a to je Tavares. Montéž a finální kartička Pitchmasters, Harry Maguire. Tak i Harry se nám povedl i na insertním, insertu Pitchmasters v paralelní verzi. Tak to je moc pěkný, Harry Maguire. Tak a poslední malíček, Tak vidíme, jestli tam bude ještě nějaká limitka nebo něco pěkného. Musím říct, ty mozaiky jsou prostě strašně pěkný. Bisouma, firmínu Dallas, Redmond, Dank, Harvey Elliott, nováčkovská karta, to je moc dobře, Rodri, Denis, nováčkovská karta, Puky, Jimenez, Jack Grealish, a Romelu Lukaku, super hráč, dá už legenda, že Romelu Lukaku ještě začal Chelsea na té té červené paralelce. A za ním máme ještě Andy Horbertsna z Liverpoolu, klasická muzik. Pak tady máme Bena Fostra na Men of Mastery International a Callum Wilson na Men of Mastery, opět v paralelní verzi. Callum Wilson, a tady to máte, to byl Mosaic 2021-2022 Hobbybox. V tom boxu se nám zdrželo několik krásných karet, hromada řadověk, opravdu strašně moc, a i nováčkovských karet, já to asi ani nebudu všechno procházet. Mám tady nějaké kartičky pro mě rozbírky, takže Human Son a tady Alexander Arnold mě do sbírky, taková asi vedlejší sbírka. Hlavní sbírku, kterou chci sbírat ve fotbale, vám představím v sobotu, takže se můžete tě těšit. Takže tady máme dvě řadovky a pak ještě Pitchmasters, Human Son, takže Sony na Pitchmasters, super, takže tři kartičky do sbírky. Pak jsme tady měli několik paralelek a insertů, takže začínáme tady tímhle dle Pitchmaster s insertama, Lukaku, Sa, pak tady máme Montage a tady máme Konca, Madison, Tavares, pak tady máme tady ty Men of Mastery, takže tady máme Sergeant, Alex Král, určitě super český jméno na insertu, Ben Foster a Cristiano Ronaldo, takový největší jméno asi. Pak tady máme tady ty klasický mozek, takže tady máme Dempo, Ralfíňa, King, to Tomáš Souček, další český jméno na paralelce, myslím, že pak super, dvě jména český prostě na nějakým insertu nebo paralelce, to je prostě bomba, Mason Mount, Rove, Watkins, Robertson, a pak tady máme tady ty Silver, takže na Silver se nám podařil IU, James, a However, nováčkovská kartička na Silver, Cole Palmer, další nováčkovská karta na Silver a Paul Pogba. Dál pak tady máme tady ty redky, tak tady máme další nováčka a to je Ekong. Dál pak Sanchez, Cimikas, nováčkovská karta, Easy, Lukaku. A pak tady máme tady ty Man of Mastery, v tady té Mosaic verzi, tak tady máme Kabak, Jota, Moudr, nováčkovská karta a ještě Wilson. Pak tady máme Pitchmasters, tak tady máme brankáře Mesliera, Guaita, Harry McGuire. Pak máme tady máme montáž, ale opět v této té paralelní verzi, a to je Lewin, Virgil van Dijk a Gabriel. Pak se nám povedla jedna Overdrive, což by měla být teda super vzácná nějaká kartička, protože tak tady máte druhé strany Overdrive inserts, takže by měla být fakt nějaká super vzácná a vypadají teda moc pěkně, dá se říct takový ty blesky, jestli to můžete vidět, takže to patří fakt nějak k těm vzácnějším kartičkám, takže to je fakt super vě. Takže tady máme Overdrive jednu, pak tady máme teda jednu tady tu Purple a to je Wilfred Ndindy a ta je teda limitovaná, když to bude vidět, 15 ze 49, takže tady ta Purple a finální kartička podpisovka se nám povedl teda Jan Bedárek, tak to máme naš podpis a to je teda Redemption. Takže s těma to třema kartičkami bych se vám chtěl rozloučit. myslím, že to nebyl úplně špatný boxík. Jsem rád, že jsem vytáhl jeden z těch ultra rare insertů. Sice stejný glas bych chtěl vidět trošku víc, ale tady ty, ty overdrive jsou taky super, prostě ty blesky a všechno. Plus teda trošku taková hořko-sladká radost, že teda Jan Bednárek, polský reprezentant, na Redemption. Přece jenom trošku radši vytáhnu tu kartičku, kterou můžu hnedka ukázat, ale určitě, jak mě dojde, tak vám ji hnedka ukážu nějakým poštovním videu. Takže s tímto kartičkami jsem vám chtěl rozloučit, doufám, že jste si video užili. Já určitě jo, hobbyboxy jsou prostě super. A mějte se, uvidíme se zase příště. Ciao!